Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je energetický odborník, vlastenec, pan Vladimír Štěpán. Pane Štěpáne, vítejte u nás na vlnách Svobodného rádia a přeji vám dobrý večer. Dobrý večer. My jsme se tady bavili posledně, jestli si pamatujete, o tom, že vy jste chtěli 28. října vystoupit na té demonstraci. Já jsem se bavil potom s lidmi, kteří mi volali, naši posluchači, a že čekali, jestli tam nebudete, který neznali ten program, no a nakonec tam nebyl žádný odborník. Tak já vám k tomu jenom pustím, i pro naše posluchače, záznam, proč jste tam nebyli a jak to pan Vrábel vysvětloval. Tak jestli poslouchejte pozorně, prosím. Ano. Třeba od Ivana Noveskýho, že odborníci dostali zákaz, aby vystupovali na demonstraci, není pravda. Oni mi napsali svůj návrh toho, jak má vypadat demonstrace, a řekli mi, že buď to oni budou vést to, jak má vypadat demonstrace, a nebo že ne, nebo že nic, že nepřijdou. To není tak, že bych se nesnažil, aby tady byli. Oni všichni jsou pozvaní. Ty odborníci byli pozvaní, ale to, co oni chtěli, je, že oni chtějí převzít kompletně organizaci demonstrace. I když je mám rád ty lidi a vidím, že mají kvality, že jsou to odborníci, kteří rozumí tomu, co Česká republika potřebuje, tak je nenechám, aby převzali moc nad touhletou zemí tím, že jejich elitářská skupina se dostane do vlády na 2 roky a natvrdo převezme tady moc. Nenechám je. Tak pane Štěpane, slyšel jste? Ano. Tak, je to pěkné. Co tomu říkáte? Já jsem to hledal potom na tom oficiálním, jak to, a nebylo to tam. Ale tohle to by potom poznali známí. Tak. To asi někdo panu Vrábelovi pomrch, aby se nedostal do takových problémů, protože ono to bylo tak, že to domlouval pan Havel s panem Vrábelem, jestli my se zúčastníme. Pan Vrábel řekl, že už jsme byli 2x na demonstraci jako odborníci, takže už nás nechce. Potom byl tlak lidí ze spoda, evidentně mu psali a tak dále, tak řekl, že tedy ano, ale namenoval si, že to budou jmenovitě Štěpán Noveský, Andejsek a 3x5 minut. Ano. Jo, říkám, no ale za 5 minut já nic neřeknu, ty problémy jsou tak obrovské a zvyšují se, my musíme těm lidem vysvětlit problém, říci, jaký je řešení, a to chvíli trvá, tak jako to bylo na těch zářijových demonstracích. To prostě nemá smysl. Kromě toho, my už jsme tu naši skupinu rozšířili, že už je nás 10 odborníků, to je na všechny sféry společenského života, ať už je to obrana, zdravotnictví, média, kde se nám nelíbí, jak to je, a tak dále, a tak dále. Tak jsme chtěli, aby ty lidé taky měli možnost se představit i třeba v té oblasti zahraniční politiky a všeho, tak jsme chtěli prostřednictvím pana Havla jeden blok 45 minut, žádný ovládnutí demonstrace, jeden blok 45 minut a druhý blok, aby si udělal pan Vrábel, který tam má ty politiky a tak dále, ten svůj program. No. No a to on odmítl, že teda ne, když teda my to chceme takhle, takže ne. No, tak jsme to brali, že ne, no pak se stalo, že najednou mu ty odborníci, který on si namenoval, když se podíváte na to historii, koho tam měl, měl tam Janečka Vytázkovou, já nevím koho všeho, Kolera a tak dále, ty všichni mu odřekli do jednoho. Jediný, kdo mu zbyl z těch odborníků, opravdu bych řekl odborníků, je pan Bouš, který se právě začlenil do naší skupiny. Takže to bylo pro něj špatná situace, kromě toho jsme dostali informaci, že demonstrace se nebude konat, protože pan Vrábel nemá peníze na zaplacení tam té techniky a toho všeho. No tak jako pan Havel potom se to snažil nějak zachránit, abych tam přišel nějak, že kdyby bylo nejhůř, aby ty lidi nešli domů jen tak, že jo, že prostě no něco nějak, že by se to tam dohodlo. No. Takže já jsem si to byl poslechnout a musím říct, že bohužel tedy ta úroveň toho nebyla vůbec dobrá, že
Člověk by tomu přál taky zdar, aby to bylo pro ty lidi, aby jim to něco přineslo, ale tam nebylo vůbec nic, co by tedy, kde by si odnesli nějaký poznatek a nebylo tam řešení žádný, což je ještě horší, jo? Takže to byly prostě takové povídání, no a já jako tím pádem jako nás to utvrdilo jenom v tom našem přesvědčení, že my chceme jít úplně jiným směrem, my prostě chceme jít směrem odborným, to znamená, že my budeme dělat naší demonstraci 26. listopadu na Letné, očekáváme 300 tisíc. Neřeknu proč, to řeknu 10 dní před zahájením já, co bude ten hlavní tahák, ale očekáváme, že ta Letná bude opravdu plná a bude to zaměřený na ty všechny sféry života, na tu odbornost, nejenom tedy tu energetiku, zemědělství, zahraniční politika, jak je to u nás s cenzurou, média, zdravotnictví, obrana, všechny, voda a tak dále, všechny ty věci, které jsou pro nás palčivé. Když se podíváme, no tak ta Česká republika se vlastně dostává na dno celé Evropské unie a když se díváme poslední dny na to, jak na tom Česká republika je, největší tempo zadlužování v Evropě, nejvyšší ceny, nárůst teda elektřiny, nejvyšší v celé Evropské unii podle Eurostatu. Od ledna ČES zvyšuje ceny plynu o 60% pro obyvatelstvo a ceny elektřiny o 68%. To míním pro ty, kterým dojde ta fixace, to znamená 100 000 lidí zase toto zaplatí, takže situace je hrozná a my na to máme jedno řešení, ale musí tam přijít tak pár set tisíc lidí, abychom ho prosadili. Je to řešení odborné, ale je potřeba za ním jít a je jednoduché, které by nám ty problémy v elektřině vyřešily, dá se říct, po celou dobu krize naprosto bez problémů. Jo? Tak nechci o tom teďka mluvit, ale je to skutečně tak, že jsme se odchýlili, my prostě jdeme tou cestou odbornou a pan Vrábel, já uznávám to, že jestli on 17. listopadu potáhne na Českou televizi, já mu fandím, to je správný. Jako jo, opravdu to vysílání je jednostranné, to se trefil do černého, jo. On skutečně občas má tah na branku, ale to končí tehdy, když začne mluvit odborně, no tak ten, jako není to odborník, to je jasný, že jo, tak si to nějak musíme rozdělit a samozřejmě potom se dá v budoucnu, pokud by takto jsme si rozdělili ty sféry působnosti, tak se dá podle mě i spolupracovat. Pane Štěpáne, co mě tam zarazilo o tom, že on tvrdil, že vy odborníci chcete převzít vládu nad zemí na 2 roky a tomu, že on každopádně zabrání. Já si neumím představit, jak on by chtěl zabránit něčemu takovému, to za prvé, a za druhé, já jsem nikde od žádného z těch odborníků, o kterých se budeme později bavit, tak jsem neslyšel jednu jedinou větu o tom, že by chtěli nějakým způsobem přebírat moc. Naopak jsem slyšel od vás, že vy zásadně nějakou vládní moc odmítáte. No tak ode mě ano, protože právě protože jsem čekal podobné výpady, jako teda používá pan Vrábel pomalu každodenně, tak jsem říkal ne, já nechci žádnou funkci a nechci za to ani korunu a na tom trvám, na tom se nic nezměnilo. Co se týče vlády odborníků, teď to odsouhlasil pan Vrábel, to je jenom v tom smyslu, že jsme přišli k tomu, že po roce komunikace s politiky, kdy naše návrhy, našich 6 návrhů, který by ušetřilo 300-400 miliard korun za rok odběratelům, vláda odmítá a potom je ale realizuje s obrovským zpožděním a naprosto špatným způsobem. Hmm. Bys třeba to zastropování cen, totální katastrofa pro odběratele, jo, tak jsme říkali, ty politici nejsou schopní vyvést stát z tak hluboké krize, takže musí nastoupit odborníci, kteří zkusí to dát dohromady a oni skončí. Zorganizují se nové řádné volby a tito odborníci splní svoji úlohu, nastartují ekonomiku, nastartují energetiku tím směrem, abychom se z té bídy dostali co nejrychleji a končí zase bez ambicí. Jestli by po nich šáhla nějaká politická strana nebo něco, která vznikne, to já už nevím, ale nebudou to ty odborníci, že by vládli, jako to skutečně...
by bylo to období maximálně rok, dva, aby se to tady dalo dohromady, protože znáte nějakou politickou stranu, která by teďka to dávala dohromady, ať už je to tedy, bych řekl, vládnoucí strany nebo opozice. Oni tam ty odborníky nemají prostě. Ale oni to ví, někteří teda, jako pánové Reichl, Okamura, ty to opakují. Ano, my by, kdybychom byli u toho, tak se opřeme o odborníky. To říkají ty nezávislé strany. Ale třeba i Trikolora, ale horší to je s těma vládníma, že jo? Tam je to katastrofa, protože to je obsazování křesel. Teď se podívejte na Prahu, co tam dělají Piráti, co udělali s Pražskou plynárenskou. To je demonstrativní přesně příklad zničení firmy doslova. Jo? Miliardy korun tam zmizely s novým politickým ředitelem. No, to je politruk, který ho tam dosadili z Pirátů, no a on si klidně půjčí 3-4 miliardy, žádný problém. No pak se to promítne do cen odběratelům. No takhle se řídí celý stát prakticky. Jo. To je katastrofální situace. Ta vláda vůbec nepřemýšlí. Ta prostě vede tu zemi do záhuby. Já si nemůžu pomoct. Pane Štěpáne, vy jste zmínil, že se formuje skupina odborníků, která bude potom dělat teda 26. listopadu na Letné demonstraci. Na tu bude na Letné, kde přesně, aby to jo, naši posluchači to věděli. To se mě moc ptáte, to ví pan Havel, kde přesně. Já jenom tak vím, já to zjistím u pana Havla, ano, ano, ano. Ale já, taky jako jste říkal o tom. Organizátor, no já vím, že se jde na Letnou, asi jako obvykle, to tam, já tam uprostřed, jo, tý pláně, většinou tam něco postaví, nějaký pódium a jo, jo. Pak ano. Tam chodí lidi, tam, já říkám to, to asi mi bylo jediné možné řešení, protože vzhledem k tomu, že ty lidé budou dostávat další ty hrozné faktury a bude další zvyšování cen energie, vemte si v situaci, kdy tady, dá se říct, už miliony lidí jsou ohroženy, tak a ještě do toho přijde další zdražování o 50%, 60%, 70% a k tomu ČEZu se přizpůsobí všichni ostatní obchodníci. No tak ta situace je neřešitelná, pokud se neudělá nějaký rychlý zásah a ten rychlý zásah my nabízíme odborný. Během 3-4 neděl, aby se to vyřídilo. Aby ceny i ty zastropované klesly na třetinu, aby to každý zaplatil, u té elektřiny zejména. Jo? Ano, tak, ano, ano. Takže proto tedy čekáme, že tam přijde tolik lidí a já tam mám těch takovou, na tu pozvánku mám něco, co nechci teďka říkat, protože naše demokratická média by se do toho hned dopřela a to známe to, že jak to chodí, takže zatím si to nechám pro sebe. No. Samozřejmě. Ale jinak, no. Vy jste říkal o tom spolku, jmenuje se to spolek, je to založený spolek Národní rada obnovy. Ano. Založil to tedy pan Jiří Havel, který je i zároveň předsedou spolku a mohl byste říct, jestli to máte nějak v hlavě, kdo tam je za ty experty v tom spolku? No, takhle, abychom my po té zkušenosti s panem Vrábelem, který jako evidentně je takový sebestředný já, jenom já, tak vlastně jsme to udělali tak, že sice je pan Havel tam uvedený, protože to musí mít jako nějakou hlavu, ano. Formálně, ale prakticky, to tam ta skupina se bude řídit sama, rozhodovat kolektivně, ano, to znamená ano. Počtem hlasů, majoritou a tak dále, jo, protože, ale nemáme s tím problém, protože jako jde nám o společnou věc a ten pan Havel, jak jste to asi taky poznal, je člověk dost takovej jako klidnej, on je organizátor, on je ajťák a on bude mít tam tu svoji roli a my všichni ostatní budeme tedy mít ty svoje role v těch jednotlivých oblastech, takže když tam vemu ten příklad, že znáte Noveskýho Štěpána, znáte Jandejska zemědělství, že jo? Znáte Honzu Skalického na tu vodu a tyhle věci, no potom tam je David Koller, že jo, na tu obranu, pak je tam pan Martin Koller, pak je tam pan Bohušt právě na ten tisk média společně s panem Žantovským, jo, takže takhle to máme nějak poskládané, pak tam máme na zdravotnictví pana, ježišmarja, teďka jak měl tu příhodu, jo, jak taky
Turánek, profesor Turánek. Ano, Turánka. No, ono je to tak, že ti všichni odborníci, kteří odešli od pana Vrábela, nikdo je nepřemlouval, tak oni sami se hlásí k nám a chtějí spolupracovat. Ale všichni. Všichni významní odborníci do jednoho prakticky se hlásí k nám a my právě i v tom pozvání na tiskovou konferenci 4.11., kdy oznámíme založení tohoto spolku, tak tam uvádíme, že my jako spolek jsme apolitičtí, to znamená, nemáme žádné politické ambice, pozor, nemáme politické ambice, a jsme otevření, to znamená, že budeme spolupracovat se všema politickýma stranama, nejenom těma opozičníma, ale i stávajícíma, které chtějí teda opravdu dosáhnout nějaké změny v tomto státě, protože myslím si, že už minimálně polovina, možná i více než polovina poslanců i ve stranách, jako je ODS a tak dále, už chápe, že prostě toto vedení ten stát z této krize není schopno ani nechce snad vyvést. Jako, jo, takže že asi musí dojít ke změnám. Takže my chceme oslovit všechny politické strany, pozvat je i na toho 26. Včetně pana Fialy, ať se tam obhájí. A ti lidé, jako, ať už to budou z té opozice nebo i z těch stávajících, pokud přijdou, tak tam budou mít taky svůj nějaký prostor, aby reagovali na to, co my tam řekneme, na ten program, který tam připravíme, abychom to nějak spolu s těma politickýma stranama zkusili dát dohromady, neboli my to tam řekneme, vypadá to takhle, tam směřujeme, navrhujeme toto. Za všechny ty oblasti, jak jsem vyjmenoval, 8-10 oblastí života včera, protože je to hrozné ve všech oblastech, tak takhle bychom to chtěli tedy udělat a domníváme se, že by to mohlo dopadnout třeba jak v tom Bulharsku, že pokud se připojí i poslanci vládních stran, tak jedno to řešení je ta nedůvěra vládě, že by byla společné dílo nejenom opozičních stran, jako teďka, což ani nemá smysl a není to průchodné, ale pozor, ty poslanci jsou odpovědní svým voličům, takže jestli jim tam ty voliči budou stát každý den a k tomu je chceme vyzvat, aby tam stáli u nich, aby je otravovali, aby jim říkali, tady máte 10 bodů, které my napíšeme a dáme těm lidem, ještě před začátkem té demonstrace, aby to dostali a aby s tím chodili na ty poslance a řekli, tak, jak uděláš to za zastropovat? My tady máme metodiku, jak snížit ty ceny elektřiny na třetinu toho, co zastropovala vláda, tak jako v jiných státech. Nemůžeme mít přeci třikrát vyšší cenu než všechny ostatní státy v Evropě. Už zase i po tom zastropování, stejně jako to bylo před zastropováním. Jo? Takže je vidět, jak to ta vláda dělá. Jo? Takže zcela logicky potom bych řekl, že samozřejmě potom, když tyto poslance oni osloví a ty poslanci nebudou reagovat, no tak samozřejmě ty lidé řeknou, tak co tam děláš, chlapče? Jako my jsme tě zvolili, ty máš plnit ten program, přečti si svůj program, přečti si, co jsi sliboval. Snížení cen energií, kolik to říkalo těch poslanců a senátorů? No tak udělej to, a jestli ne, tak běž pryč. No takže až takhle bych řekl, to je taky jeden z těch nástrojů, musíme ho využít taky, to je právo těch voličů, aby ti, bych řekl, senátoři a aby se jim poslanci, aby se jim odpovídali z toho, tak ať s nima budou. My jsme založili regionální centra po celé republice, které jsou k tomu určené a tato centra budou dostávat od nás informace pravidelně. Máme tedy za sebou všechna nezávislí média, včetně vašeho, předpokládám, protože se tady nárazně rozumíme už po třetí a všech odborníků, takže my skutečně máme za sebou i takové, bych řekl, jako ty nezávislá média nebo typu pana Vidláka, jak si říká a tak dále. To všechno je za náma, odborníci všechno, politické strany, takže takhle náš cíl je toto pospojovat. Náš cíl je sformulovat odborný program a této vlády se zbavit, protože je celkem jasné na 99,999%, že tato vláda nemá cíl nás té krize vyvést, ale naopak, ona se snaží tu krizi u nás ještě prohloubit svými dalšími a dalšími rozhodnutí. Když se člověk podívá na ty investice, které vynakládají, na ty podpory, na které nemáme,
jako třeba i pro Ukrajince, jo? A zatímco že naši lidé nemají zaplacení energie, tak se předhánějí v tom, kolik zbraní za kolik milionů a já nevím, jakou podporu. Takže to asi není to pravé, tak proto tam máme i tu obranu a proto tam máme všechny tyto oblasti. Takže takovýhle je náš cíl. No. Pane Štěpane, řekněte ještě našim posluchačům, kdy je tisková konference a kde? Fignerovo náměstí 4.11. v 11 hodin. A teď zase nevidím, neznám ten sál, ale jako to se dá najít u toho pana Havla na tom jeho webu, jo, který on má, tak tam to bude i uvedeno. No. Je to od 11 hodin, je to v nějakém hotelu. Já teď, ono to bylo dneska vydaný. Já to před tou druhou částí najdu, jo, jak to tady přerušíme. Dobře, zase aby posluchači věděli. No, ale to bude malej sál, víte? Tam to nebude, možný, to bude tisková konference, lidi, já chápu, ano, ano. To je jenom tisková konference, no. Ale spíš z toho budou vydány už nějaké dokumenty, se pomaličku už tam, bych řekl, je ten program, já vám třeba můžu přečíst, jestli chcete odstavec za ty energie. Jo? Ano, ano, to budeme rádi. Ceny energie, lobistické řízení je hlavní příčinou energetické a ekonomické krize a krize životního prostředí v Evropě, která nemá obdoby na světě. Ceny plynu na evropských burzách jsou i po zastropování třikrát vyšší než kdekoliv jinde ve světě. Proti USA čtyřikrát vyšší, proti Rusku až desetkrát. Plynu je dost. Krize je zbytečná, uměle vyvolaná. Evropská solidarita nefunguje. Každý stát s výjimkou ČR přijal národní řešení. ČR musí koupit zásobníky plynu, aby nebyla vydíraná cenou plynu, ale i z hlediska bezpečnosti. Levný plyn se získat výměnou za levnou elektřinu. Je nutnost zřídit státního obchodníka pro nákup levného plynu, pak lze uskladnit ten levný plyn pro zimní období, kde je vysoká cena. ČES je ovládaný soukromými zájmy, neměl by být státním obchodníkem. Zastropování cen elektřiny v ČR má dva zásadní problémy. Cena je více než dvojnásobná proti jiným státům i proti cenám, za které se elektřina vyváží. Zcela chybně se zastropovala u odběratelů místo dodavatelů. To vyvolává potřebu poskytování dotací ze strany státu dodavatelům a tím zvyšování zadlužení ČR, které zase vyvolává zvýšení daní pro obyvatelstvo a průmysl, zejména nemovitosti, o které můžeme pak přijít. Musíme založit středoevropskou burzu státu V4, ta německá nám zbytečně zdražuje. Místo zvyšování výroby elektřiny zaměřit se na snižování spotřeby, to znamená zateplit. Nelze přerušit dodávky ruské ropy do ČR ropovodem družba, dokud nebude vybudována náhradní trasa a ta nesmí být z Německa, ale z jižního směru přes Maďarsko. Jednostranná závislost na jakémkoliv státě není možná. No a končíme tím, že malý je ten, kdo má malé cíle, a my musíme udělat zásadní změny a doufáme, že to dokážeme. No. Teď jste tady řekl jednu věc, na kterou bych se chtěl zeptat. No. Naše vláda a naši představitelé, hlavně Pekarová, o tom mluví skoro dnes a denně, že se musíme odstřihnout od veškerých dodávek od Ruska, ale abychom nebyli závislí na tom zlém Rusku. Pane Štěpáne, teď my jsme dneska, jestli se nepletu, když tak se mě opravte, my jsme dneska de facto závislí tím plynem na Německu, protože Německu patří kromě jednoho všechny ostatní zásobníky plynu. Tak my jsme vyměnili jednu závislost laciného plynu za druhou závislost na Německu drahého plynu. Je to tak, nebo se mlem? No, je to přesně tak, protože veškerý plyn dostáváme přes Německo. Jo, to nejsou jenom ty zásobníky, ale veškerý plyn, který teče do ČR, dostáváme přes Německo, které samo avizuje, že v zimě nebude mít dostatek plynu. No. Oni to sami říkají, že ano. Jsou krytí jenom z 50% svojí spotřeby. Takže až přijde leden, únor, březen s vysokou zimou, tak nebudou mít plyn. A my jsme jednostranně závislí na tomto státě. Přitom právě říkám, tak se podívejte, Ukrajina bere ruský plyn. To znamená, Zelenský je ruský šváb, už jsem na to přišel. Tak na něj zautočíme, naši vládní představitelé. To je typický ruský šváb, proč si bere ruský plyn? Jo? Vidíte toho ruského švába? Ano, ano. Američani 100 miliard korun měsíčně kupují ruskou ropu a plyn. Jak to? Když jsem New York Times měl s nima interview a oni vykládají něco o sankcích, tak říkám, tak když vy jste první, který je porušujete, a vy je porušujete nejvíc.
A tak nejdřív to odstraňte a pak nám vykládejte, že se máme odstřihnout od ruského plynu a ropy. Do té doby radši buďte ticha, podívejte se, kolik toho berete. Jo? Takže jsme se nedohodli a nedokončili jsme rozhovor, jo? Protože to jako nejde takhle. No. Když se podíváte na tu Evropu, totální katastrofa, kolik evropských států ještě ten ruský plyn bere, dokonce i Německo bere tajně přes Rakousko. Jako jo, co to zase lžou kdo? To je komedie, která se zase hraje a prostě přes Rakousko, tam přes tu Ukrajinu, Rakousko, Itálie, ten plyn teče, takže tam jako tudy, no a zase se to vrací různě, oni to potřebují, my dostaneme třeba norskej, že jo, ale kde oni by brali plyn, když nemají žádný LNG terminál a chybí jim 50 miliard kubíků za rok ruského plynu, to nemůžou nahradit, kde by ho vzali? No, je to jasné celkem, jo, takže jako když to beru i to Rakousko, Francie, Maďarsko, Bulharsko, Srbsko, já nevím, jaký státy, ty všichni berou ruský plyn a nám tady někdo bude vykládat, že my nemůžeme, jako paní Pekarová, Kriste, pane, co je to záč, tomu vůbec nerozumí, vůbec neví, o čem mluví. Dokonce jsem se, pane Štěpáně, někdo četl, že ta nová vláda v Itálii hodlá jednat o dodávkách ruského plynu, i když oni mají ten plyn z té jižní strany, ale přesto chtějí jednat s Ruskem, podobně jako třeba Rakousko nebo Německo, o dodávkách ruského plynu, ale zároveň i o dodávkách ropy. A to je přesně ono, my jsme budovali, jestli se nemýlím, já si to pamatuju, že to bylo v televizi pořád v té době, jak naše dělníci, naše firmy budovali ropovod Družba, protože se to jmenuje Družba. Dokonce jsme to investovali, část těch peněz, právě jako kompenzace byla levná cena té ropy. Ale jestli se zavře, pane Štěpáne, tak se tady totálně zhroutí ekonomika, protože ty ropný produkty, benzín, naftu, potřebují všichni. No, to je přesně tak, jak jste řekl, to se promítá ta chemie, že jo? To se promítá do všeho, to si lidi neuvědomují, ale to je na všechno, na co se dívají, na co šáhnou, tam je něco z té ropy, když se zpracovává. Ale tady jsme narazili na jednu věc, je to starý 2-3 dny, naprosto zásadní obrat, kdy se Německo, Francie ostře vyhranili vůči USA a vypadá to na ekonomickou válku doslova na život a na smrt, protože Macron nejdříve řekl, jak je možné, že USA k nám dodávají LNG do Evropy za ceny 4x vyšší, než ho mají v USA. A potom se sešli se Scholzem a řekli, USA, a teď poslouchejte, vypsalo dotace pro evropské firmy, aby se přesídlili do Ameriky. No to je likvidace Evropy. A to už nevydrželi ani, dá se říct, státníci těchto dvou největších států. A už se začali ohrazovat a pak vidíte, že ta Itálie, jak jste říkal, že oni mají alžírský plyn z jihu, to mají od jihu po Řím a na sever od Římu vždycky brali jenom ruský plyn. Ano, ano. A takhle to mají vybudovaný, ten směr toku plynu, takže oni vlastně, a to bylo přes tu Ukrajinu, teď dostávají něco z toho Turecka, tím jižním směrem, ale to je málo, jo? Takže vůbec se nedivím, že ti Italové a dojde k tomu, stejně jako k tomu došlo v Bulharsku, že zkrátka, než aby tam kupovali takovýto americký plyn předražený, no tak, že skutečně se vrátí zase úplně tiše k tomu ruskému plynu. A všimněte si, prezident Biden silně ochladl o podpoře Ukrajiny. Silně ochladl. A obrátil se proti Evropě. Ukrajina splnila svoji roli. Už ji nepotřebuje. A teď jde po Evropě a chce ji zničit. Ano, to znamená, je válka obrovská, kde naši politici, no víte, jak to s nimi je, hrajou to na obě strany, neví, jestli, jak si mají poslouchat Německo nebo USA nebo oba. Zatím to šlo, že oba, no a teďka mají problém, protože jako ta Evropa se vymezuje vůči USA a bůh ví, jak to dopadne celé, ale ta Evropa nejdřív se nechá vysát a opakuje ty nesmysly o LNG a jak zlevní. No to americké LNG nikdy nezlevní, když je to nástroj, kterým ovládají ty státy a který vlastně jim buduje ty prostředky, za který si potom můžou teda dotovat ten evropský průmysl, aby k ním přišel. Takže to je skutečně něco úplně nového, to znamená podpora Ukrajiny, to jenom naši politici pořád zpívají tu stejnou písničku o podpoře, jak je nutná, spíš nás ženou do války,
než že by tedy přemýšleli, jak z toho ven, takže jako to už jsme pomalu jediný, ale jako ty ostatní státy v Evropě nebo i to USA už jako s tou Ukrajinou mají problémy a uvidíme, jak to bude dál, jak se to vyvine, protože z toho může být tak obrovský konflikt, že tady je podstatné, že v té západní Evropě USA ekonomika ovládá politiku. Včera politika ovládá ekonomiku a to je totální katastrofa. Když ty politiky české nezajímá, ale ani trochu ekonomika, no tak jsme tam, kde jsme, kdežto v USA a jinde, že? Tam skutečně ta ekonomika, ta vlastně řídí ty politiky a ty politici potom realizují ty ekonomické plány. Jo? U nás je to přesně obráceně. No tak to je právě jeden z těch důvodů, proč taky chceme, aby ta vláda odešla. A nejenom to, pane Štěpáne. Já jsem četl prognózu nějakého ekonoma, že tady není vyloučená, pokud by se pokračovalo v té politice zničení Evropy, potažmo České republiky, průmyslu, ekonomiky, tím pádem i lidí, takže ta inflace může dosáhnout až 80%. No to je něco nepředstavitelného. Taková inflace byla v Argentině a vedlo to ke státnímu krachu státních financí, že se nevyplácely důchody, nevyplácelo se nic, protože zkrátka ten stát zkrachoval. A my k tomu spějeme. Dokonce jsem se doslechl nějakého člověka, ekonoma, který nás říká, že v Řecku ta situace před tím krachem Řecka nebyla tak tragická, jako u nás. Já nevím, jak teda to Řecko, ale ono bylo strašlivě zadlužené, skutečně extrémně, ale my k tomu opravdu směřujeme a už přeci asi je to 2 měsíce prognóza, já teď nevím, jaké světové banky byla, že 2 státy v Evropě, Polsko a ČR, budou mít inflaci 80%, jako nejvyšší. Jo? Ano. Když se podíváte dneska, jaká je ta inflace, tak Pobaltí, které je strašně statečné a protiruské, no tak má 20-30%. Nejdřív jednat, potom myslet. To je přesně ten příklad, jo? I našich politiků. A my máme tak 20%, teoreticky. No a západní Evropa do 10. A tady už přesně vidíte, když přeci kupujeme na burze za stejné ceny, tak jak je to možný? Protože nic jiného než ceny energií tu inflaci nezvyšují, to je ten rozhodující faktor. Tak jak je to možný? Jako u těch pobaltských států to chápu, protože jako levnej ruský plyn je pryč, nebo je elektřina a teď je to nahražené něčím, třeba norským nebo podobně, kde víme, že Polsko po přechodu na norský plyn a LNG, že zvýší ceny plynu 15x a Němci 25x. Jo? Takže tohle nás čeká něco podobného, pokud by se šlo tímto směrem. Takže to je potom ta hyperinflace, jak říkáte, a to je ten státní bankrot. Bankrot, ano. Ten potom se řeší dvěma způsobama, že přijde nějaký, jako bych řekl, exekutor, který nařídí ozdravné prostředky, a to v případě ČR jsou 2. První, prodáme ČES, prodáme Budvar a všechno, co máme, půdu, co stát má. Druhý, musíme zvýšit daně, takže daň z nemovitostí, zejména, protože těch máme nejvíc, jo, 2,5 milionu baráků. Ano. Tak z 10 000 na 200 tisíc ročně. A je to, a to je ten třetí hřebík do té rakve, jak už jsme říkali. Nejdříve zvýšíme ceny energie, to už se nám povedlo na nejvyšší míru v Evropě. Potom hyperinflace, k tomu teď spějeme, jo, protože to budou skákat ty ceny každým měsícem obrovským způsobem nahoru. No a třetí, potom, kdyby to náhodou nestalo, jako se nestalo to, že klekneme, no tak potom je jaksi zroucení státního rozpočtu, to znamená ten bankrot. A když se podíváte, že měl být deficit 280 miliard, teďka bylo schváleno 370, je jasný, že to bude přes 400, tak příští rok to bude 400-500 miliard. Jo, protože zkrachuje ten průmysl, to znamená příjmy klesnou výrazně o stovky miliard, výdaje se zvýší, protože všimněme si, stát zásadně zvyšuje neproduktivní výdaje. Jo, to znamená, on snad schválně zvyšuje to zadlužování. Jo. Takže vidíme, jakou cestu nám připravili a proto právě na to chceme reagovat. A ten lék je jednoduchý docela. Prostě v té elektřině to musíme zastropovat úplně jinak, musíme zrušit zastropované ceny a udělat to jinak.
dá tam ty třetinové a máme na to tři metody, jak to udělat. Jo, a je to během 4 neděl hotový. Proto se potřebujeme na té letné sejít, aby tam přišlo 300-500 tisíc lidí a pak budeme mít tu sílu to prosadit. Ono je potřeba, aby tam ty lidi přišli, protože jinak tato vláda sama od sebe neodstoupí. Já jsem nedávno slyšel o tom, z úst pana premiéra Fialy, někde to řekli, já to tady neposlouchám, ale četl jsem to někde na internetu, že kdyby dali na návrhy odborníků, tím, že mě mysleli na tu vaši partu, tak bychom se vrátili do celé závislosti na Rusku a to oni zásadně odmítají. Pane Štěpáne, jaká by byla závislost, kdybychom jednali s Ruskem po obchodních otázkách formou já pán ty pán? No tak asi tak, jako je závislá Francie, nebo Rakousko, nebo Švýcarsko naposledy, které jaksi vypsalo sankce i vůči Ukrajině. Ano, ano. Takže jako když si to vemete, jak řídí ta ekonomika politiku, příklad Švýcarska. Plyn svůj nemají. Dostávají ze severu od Německa, z jihu z Itálie. Němci jim smlouvu vypověděli, protože nemají plyn. Hmm. A tady vidíme zase. Němci jim vypověděli smlouvu platnou, protože force majeure, vyšší moc válka, nedáme vám ani kubík. Ano. A z jihu Italové řekli, zatím dáváme, ale když na tom budeme zle, tak vám ho vypneme taky. No tak, co udělají Italové? No už tady jsou sankce vůči Ukrajině. Proč? No už to víme. Že jo, to znamená, že ty státy se obávají, jednají ve prospěch toho, aby se zachránili, aby přežili lidi, průmysl, všechno, aby nezmrzli. Že jo? Takže se takhle chovají. No a porovnejme si to, jak se chovají naši politici. Jo? Takže jako co se týče ale toho výroku premiéra Fialy, na to já jsem napsal ten článek, který dneska vyšel v parlamentních listech, kde právě to srovnávám, co říkají naši politici, jak se chovají, dávám jim tam příklad těch států, že se chovají úplně stejně v západní Evropě a nikdo je nepostihuje, takže závěr je, že ani naši politici nás nemůžou postihovat. Ale on, ten premiér Fiala, to mínil na tu demonstraci pana Vrábela, protože pan Vrábel není žádný odborník, on kdyby nemluvil o těch odborných věcech, tak by nám hrozně pomohl. Protože on právě tam řekl, že tam chce to přivázání se k Rusku a všechny tyhle ty termíny, prostě tam naběh na vidlesy, které politici naši využili krásně a samozřejmě řekli, ano, takový lidé, kdyby se dostali k moci, no tak se vrátíme, budeme vazalové Ruska a já nevím co, a svým způsobem jako měli pravdu z toho, co on říkal, ale to je úplný nesmysl, jako jo, protože ten nástroj základní, jako to neznamená 100% se přivázat na Ruskou tom plynu. My přeci nepotřebujeme 100% závislost. Teď jsme ji měli. No tak teď ji snížíme na 70, 60, 50 a mezi tím za 2-3 roky zdiverzifikujeme část, ale část bychom si měli zachovat. Stejně jak říkáte, ten ropovod Družba, když z Německa dostáváme 50%, a když se provede ta rekonstrukce, tak budeme dostávat 60% naší spotřeby. A co ten zbytek, to tady bude na příděl, protože ani to nestačí a i tak dovážíme ze Slovenska, že jo, ropu a tak dále, takže teda ropu, benzín a diesel, teda naftu. Takže jako to prostě není možné, to by každý soudný člověk řekl, no tohle není možné, jako jo, no tak to si prostě nemůžeme dovolit, no. Takže přivázání k Rusku se žádným způsobem nejedná, protože nevím o tom, že by někdo považoval Rakousko za ruského nohsleda. Naopak, naši skvělí politici vykládají, ano, oni ty Švýcaři se rozhodli takhle a oni ty Rakušáci se rozhodli takhle, tak to musíme respektovat. Ale naši ruští šváby, ty teda ne, ty to dělat nebudou. Ty budou platit 5x víc. No, tak to je skvělé. Je to tak, navíc jsme se dočetli, určitě se to taky někde četl na mainstreamu, hovořím o mainstreamu, že vedení německého koncernu VW, pod který patří naše Škodovka, zvažuje ukončení výroby v Mladé Boleslavi a vůbec České republice a přesunutí do Španělska, které má teda ten plyn z toho Alžírska taky a bude to tam levnější. Takže tady ten tahoun takový, tu průmyslový tahoun republiky, jak se vždycky naši politici tím chlubili,
no tak by se odstěhoval a tady by přišlo, já nevím, kolik desítek tisíc lidí o práci. To jim nevadí, no, těm politikům. Je to přesně, dovedete si představit, co by se stalo v západní Evropě, kdyby toto, takový koncern, jako je Škoda nebo Volkswagen, kdyby to, co by se tam stalo? To by byl cirkus. Hmm. Slyšel jste mluvit pana Fialu o tom? Já teda ne. Ne, neslyšel. No tak, co tohle znamená? Proč on o tom nemluví? On to chce, nebo proč o tom nemluví? Asi to nedostal nařízený. Asi to dostal nařízení, od koho teda, jo? Já myslel, že nemáme loutkovou vládu, ale asi jo. Máme, určitě. Takže zkrátka, to je přesně vidět, že to není jenom tohle, to je jako Madeta, Kofola a řada dalších, Preciosa, ty všechny říkají, že v lednu zkrachujou. Jo? A to je právě ta naše vláda a to je právě to, že ty lidi spí doma. Že prostě se nepodařilo ještě, bych řekl, probudit ty miliony lidí, kteří jsou opravdu omámený vládní propagandou, ráno se probudí, pustí si televizi, pustí si rozhlas a teď z těch 10 zpráv je 8 nepravdivých nebo překroucených, no ale oni to slyší od rána do večera, takže 100krát opakovaná lež se stává pravdou. Jo, to už známe, ten jeden pán, takový malej v Německu, tohle říkal. Takže teda tohle je přesně ono, ta příčina. No a když se podíváte na to, že proti těmhletěm médiím mainstreamovým a těm novinám, všele všech ten Fórum 24, Respektu a já nevím, Praha In a podobné hrůzy, tady stojí vaše svobodné rádio, svobodný vysílač a tak dále. Jo, kolik jich je? Je jich několik statečných lidí, jo, kteří opravdu se snaží teda mluvit pravdu, bojou za to a když si to vemete, zrovna když teda, jako říká třeba o mně teda pan Vrábel, že jsem globalista, přitom já vedle něj stojím a říkám na tom náměstí, víte, co těm mainstreamovým a našim politikům vadilo nejvíc? Že tady máme české vlajky, že tady zpíváme českou hymnu, že pan Drulák řekl, že ČR má být někde mezi Západem a Východem jako rovnoprávný stát a dělat si svoji nezávislou politiku, tak za to ho chtějí vyhodit z práce. Že už pronásledujou i pana Ševčíka. Ano. Jo? Tak kde to jsme? Teda? A to oni pro nás, a to je v tomhle státě platí už staletí. Vždycky tady jsou pronásledované národně uvažující pronárodní lidé. To jsou největší zločinci. Žádný vrah by s vězením jako ve vězení s nima se nedal. Na to je ten krásný vtip, že jo? Jak tam ten vrah těch 10 lidí, jak se ohrne tady, jako bych řekl, na ohradí vůči tomu politickému národnímu. A řekne, s tebou ty grázle, já nechci nic mít, jo. Takže asi v této situaci jsme, bohužel, no. Takže to je přesně ono vidět, že jako, že jak je ta naše scéna taková uvědomělá, jak je úzká, že jste tam vy a několik dalších médií, kteří ještě tam je, že jo, krajské listy pana Chába, který teda skvěle taky komentuje nezávisle, ale slušně ty všechny ty věci, což my chceme taky, tak jako je nás strašně málo a i když se to pořád rozšiřuje, ten počet lidí, tak pořád jde o to, jak probudit ty spící a my na to teď máme 3 kanály. Že jo, my zakládáme krajský centra. Jo, vysloveně v každém kraji několik takových buněk, který dál budou šířit ty věci, budou ve spojení. Jo? To máme. Máme ta i ta nezávislá média, jako, jo? Jako ta vaše a podobně, s kterými se taky jako domluvíme. Takže my musíme prostě přes toto všechno, přes tímto způsobem rozšiřovat, bych řekl, ty pravdivé informace a varovat ty lidi, aby se včas probudili, protože to už ani není za minutu 12, co se tady děje. Tady oni najednou přijdou do práce a zjistí, že jsou bez práce. Zatím si říkají, mám auto v garáži, na benzín mám, i když je drahej, jo, mám co jíst, no tak o co jde, já to nějak přežiju. No a tady je o to, že vlastně to, co mi říkal jeden člověk, říká, pane Štěpán, vy máte veliké sociální cítění. Co vy jste vlastně, pravičák nebo levičák? A říkám, já v této době já nejsem ani to, ani to a vůbec mě nezajímá mezi těma lidma, jestli to je pravičák nebo levičák,
jestli to je sociální demokrat nebo nějaký pravicový ultra. Mě zajímá, jestli teda v této šílené době, jestli ten člověk chce změnu, chce za to něco obětovat, půjde do toho a tak dále. Jo? Prostě musíme koukat na to a hodně těch lidí, ale i podnikatelů to sociální cítění nemá, když se to netýká jeho. Jeho to nezajímá, ale když já třeba jsem dělal tu energetickou politiku na Slovensku, to vůbec není, jak se tady hádají mezi sebou politici, politické, to tam vůbec nebylo. Oni se hádají kvůli nesmyslům, jako u nás, budiš, ale když tam šlo o ty státní věci, třeba tu energetickou koncepci, jednotný, všichni vedoucí firem, šéfové, politici, tam nebyl jeden hlas proti. Tady je 100 000 lobbystů, placených žurnalistů, politologů a celá tato, celé to bahno se vlastně vrhá na ty lidi, jako jsme my, a různě pomlouvá a označuje za šváby a podobně. Jako když se podíváme na pana Rakušana, co to je, ten už měl dávno odstoupit z funkce přeci za to, co tam provedne. Jaká to je ostuda v celém světě? To je něco šíleného, za co nás bude považovat ten svět? Vyspělejc, za opice. Jo, ale ta opice je jedna, to nejsme my. Jako, jo, takže ať si to vyřídí tam s tím, že tedy, aby takový lidi z těch funkcí odstoupili. To je skutečně neuvěřitelné. Pane Štěpáne, teď jsem četl, že evropská ten Green Deal jede, jo, ten evropské šílenství, že do roku 2035 se rozhodla Evropská komise, skončí výroba spalovacích motorů, to znamená automobilových, to znamená jak nafty, tak na benzín. A má to nahradit elektroautomobily. Prosím vás, vy jste odborník, kde na to tu elektřinu vememe? A kdyby teda opravdu, já s tím vůbec nepočítám, protože já už jsem tak starý, že se toho 35. roku nedožiju, ale co ty mladší lidi, kde bu na to, unese to vůbec, zaprvé, kde se na to elektrika veme a unese to vůbec přenosová síť, když by každý nabíjel ty auta přes noc? No, já bych řekl, specialisté spočítali, že pokud by se ten plán státu na rozšíření počtu elektromobilů realizoval, tak na to padne výroba celého Temelína. To znamená základu té výrobní základny ČEZu. Jo? Ano. To znamená, že ten plán by byl totální katastrofa a není to čím nahradit, protože když se podíváte, tak uhlí nám dochází, i kdyby ho, kromě toho, že jak si to je zdrojem vysokých emisí, tak prakticky dochází. Takže plyn nechtějí. Jo? A tak čím by jako toto nahradili? Jo? Prostě proto nejsou zdroje. Ale když si vezmeme druhou věc, tedy, že o co se asi jedná? S tím elektromobilem na dovolenou do Chorvatska nedojedete. No, ano. A možná, že to je ten cílem, abyste byli doma a nikam nejezdili. Jo? Jo? Protože to je ten cíl Evropské unie a toho Green Dealu, aby teda přišpendlit ty lidi někde doma, aby si zajeli z Prahy, bych řekl někam do Chrudimi, tak nejdál. A jinak prostě nebude benzín, nebude nafta a elektromobil dojede tam a zpátky a mezi tím třikrát nabijete. Jo? Takže to je asi ten cíl a když se vidíte, jak zarytě se toho drží a když se podíváte na ten Green Deal, co z něj vlastně zbylo? Z něj zbyla jenom podpora obnovitelných zdrojů a podpora elektřiny. A když se podíváte na ty obnovitelné zdroje, z kterých by se ta elektřina měla vyrábět, to je třeba biomasa, no tak ta se v těch teplárnách, tam se vyrábí s účinností třeba 40%. Ale když se podíváte na domácí krby, že ty kotle mají účinnost, nebo ty krby, tedy to spalování, tam má účinnost 80%. Když použijete, bych řekl, vyschlé bukové dubové dřevo, skutečně 80% a přiložíte jedno, dvě polínka ráno a jedno na noc malý a vytopíte. No tak co udělá Evropská unie? Chce zakázat topení v krbech. A biomasa je podle ní bezemisní. Vidíte tu zrůdnost? Vidím. Kam to ta Evropská unie tlačí? A když tam kritizoval pan Fiala Vrábela, teda jakože chce vystoupit z Evropské unie, že to tam zcela jednoznačně deklaroval, tak já jsem k tomu napsal, že teda
Jako takhle to nelze, že prostě je potřeba s tou Evropskou unii jednat, aby, bych řekl, ty svoje cíle změnili, aby to skutečně bylo opravdu Green Deal a ne ten Black Deal, který se to změnilo. Jo? Ale že chápu, že toto požadoval, protože pokud by ta Evropská unie pokračovala stejným směrem, no tak nám nezbývá nic jiného, než z ní odejít. Ona se ale rozpadne sama, protože to bude u takové protesty na ty jejich řešení, že prostě to žádný stát jako už nesnese. A to vidíte na tom příkladu třeba ty domovní krby versus teda biomasa. Když se podíváte na solární elektrárny, tak vlastně tady ti naši hoši, s kterými spolupracujeme, ČVUT, Hinek Beran z naší skupiny a tak dále, oni říkají, ta závěrná elektrárna, ta, co způsobuje drahou elektřinu, to není plyn, to jsou obnovitelné zdroje. Protože kdybyste napočetli k těm solárům ty záložní zdroje, které potřebujete, protože vy si s tím v zimě jako nerozsvítíte, tu elektřinu to prostě nevyrobí. A vy to musíte něčím nahradit a navíc, i když to vyrábí, tak to kolísá ta výroba, vy to musíte vyrovnávat právě těma zdrojema, který chybějí, to je třeba ty uhelné elektrárny nebo plynový. Jo. Tak jako z toho potom vidíte, že zase je to švindl. Závěrná elektrárna není plyn, jsou to obnovitelné zdroje. Jo. To jim vyšlo tedy. Takže, a tak je to se vším, to jsou celé obnovitelné zdroje. No. Tak já říkám, že tedy Green Deal už není ani Black Deal, a že to je Blackout Deal. To znamená, že najednou se probudíme a elektřina nebude prostě, jo, protože ta Evropská unie, ta sebevražedná, bych řekl, politika, ta pokračuje a neuvěřitelným způsobem se dále vyvíjí. A vidíme to na každém rozhodnutí, protože to rozhodnutí zakázat krby, spalování v krbech, no co to tady u nás vyvolá? Můžete si ho představit, všichni si na zimu vzali dřevo, jo, protože jim nic jiného nezbývá, uhlí ani není kolikrát, že tam jezdí Poláci a vykupují to. A takže co udělají? Asi budou topit dřevem, čím jiným by topili, že jo, kterého je ještě dost. No a oni to zakážou. To je stejný, jako když chtějí zakázat chov, tedy domácí drůbeže. No, co to je? To je zase jenom lobbystická snaha, aby velké koncerny to sem dodávali. Nějaké, bych řekl, chemické zmutované potvory. Jo? Takže a to je jedno za druhým, že vlastně ta Evropská unie je řízená lobbysty. Když se podíváte na ceny plynu a elektřiny na burzách, to je všechno manipulované fondy. Všechno je to švindl, všechno je to tam manipulované. Tu cenu si, když je demonstrace, tak vám klesne o 50%. Když skončí demonstrace, o dalších 50%. Až se zjistí, že se lidi uklidnili, tak to zase zvednou. To dělají si tam, co chtějí. Už to není to, jak to bylo v roce 2010-20, že jste si opravdu nakoupili na burze plyn, nebo tam dodali plyn, nebo elektřinu. To už není. Jsou to jenom finanční deriváty. Jo, už to není ta komodita. Jo? To znamená, je to celé znetvořené, je to vydané na pospas, stejně jako povolenky spekulantům. Ti nám tady určou cenu. A my jsme ti, kteří to zaplatí nejvíc v celé Evropě. Zase Česká republika. A naše vláda neslyší, nevidí. A to zastropování udělala tak, abychom platili cenu z burzy. To je neuvěřitelné, jo? Takže tady vidíme další, tedy jak se na tom podílí Evropská unie, Česká republika na těchto věcech, teda proč jsme na tom tak špatně. No, no a to ještě, tato vláda přijala, nebo konkrétně pan Rakušan, chce prosadit, a já věřím, že ho 108 prosadí, zákon, že se budou stíhat policejně a soudně organizátoři demonstrací, protože ty demonstrace jsou proruské. Tam nikde na těch demonstracích nepadne ani jedné slovo o Rusku, protože my tady demonstrujeme, lidi tady demonstrují proti té vládě, ale oni to tak označejí a chtějí stíhat ty lidi, a nejen tom, pane Štěpáne, oni vydali za miliony, tam budou udělat úřad, který bude šmírovat se navzájem, budou muset státní úředníci a udávat jeden druhý jako za protektorátu nebo za Rakouska-Uherska, a aby náhodou neměli takzvané nekalé úmysly. No kde to jsme? No to máte, a to zase bohužel je ta
já bych řekl, neznalost a navíta Prana Vrábela, protože na těch předchozích demonstracích zářijových tohle nebylo. Tam jsme jim tu záminku nedali. Všimněte si, že tam ty byly taky takovýhle nálepky nebo něco, ale ne takové, aby to vyvolalo. Protože on tam několikrát řekl o tom Rusku, přivázat se k Rusku a Rusko, Rusko. Skutečně to tam uváděl několikrát. Jo? Takže to je to neštěstí, že bohužel on se plete do těch odborných věcí a potom to, z toho máme tyto důsledky. No. Takže my tu naši demonstraci skutečně zaměříme odborně, proto to právě děláme odborně. A když se podíváte třeba v dnešních parlamentních listech, kde právě kritizují pana Fialu, přesně za tu jeho kritiku Vrábela, že teda sice určitým způsobem opodstatněná, ale že skutečně toho vláda zneužila jenom, protože on to ani tak nemyslel, on to spíš tak jenom řekl, jo, tak a oni to hned zneužijí a udělají z toho nějaký monster procesy a právě tam uvádím, jak to teda je, že toto není v žádném jiném státě v Evropě, to, co se děje u nás, takové zákony a takovýto přístup, jo. Nikde to není a tam uvádím těch jednotlivých, podívejte se do parlamentních listů, tam do té arény, dnešní článek, jak tam vyšel, jo. To je, myslím, že zcela vysvětlující, kde vždycky ten zásah do něčeho, říkám, jak je to teda v tomhle státě a že teda, když je to tam a je to stát Evropské unie, tak to musí být takhle i u nás. Nemůžeme přeci za to, co jinde je povoleno, třeba Británie se rozhodla vystoupit z Evropské unie. No tak je to jejich právo, tak je nemůže nikdo někoho stíhat za to, že chce vystoupit z Evropské unie v České republice, nebo nejsme členové Evropské unie. Ale oni tomu dají nálepku toho protiruského a tím zdůvodňují všechno. Jo. To je takový ten primitivismus, který bohužel na to ještě hodně lidí slyší. Tak doufejme, že se to zlomí toho 26., že si o tomhle popovídáme, protože to už fakt je poslední zvonění. Já bych, pane Štěpáne, na závěr té naší první hodinky, utetlo to zase jako voda, tak bych vás chtěl poprosit, abyste nám posílali ty materiály, které budete potřeba zveřejnit na můj mail a samozřejmě to vždycky Svobodné rádio velmi rádo uveřejní a i několikrát, abychom šířili ty, protože to je potřeba. Teď už nám tady v podstatě všem jde o život, když to tak vememe. No doslova, doslova. Doslova do písmene, to tak je. Takže budu rád, že budeme takhle... My vám to naposíláme, protože dneska to měl ten Jirka Havel dokončit, on už mi poslal, tu pozvánku máme, to je jasný, je velmi mírná, přátelská, ale říkáme tam svoje a ty důvody, proč jakhle formulované a nespojujeme to s politikou, jsme se tady o tom bavili hodinu, protože člověk musí taky předvídat. Když jsem viděl tu reakci na tu demonstraci pana Vrábela, tak mi to bylo jasný, čemu to směřuje, tak jsme na to reagovali takhle. Právě tou vysokou odborností, takovou mírností, ale říci si svoje a legálními prostředky dosáhnout toho, co potřebujeme. Takže určitě vám to naposíláme velmi rádi. Tak výborně. Já vám děkuju, já tu pozvánku tady mám, děkuju, že jste mi poslal a ty materiály budu opravdu zveřejňovat. No a teďka si dáme, pane Štěpáne, čtvrt hodinky přestávku, pustíme tady nějakou muziku. A vy, vážení přátelé, ve čtvrt na 9 můžete pana Štěpána psát SMSky z dotazy a ve čtvrt na 9 i volat, protože na telefonní číslo 731 727 756, protože si myslím, že to, co nám pan Štěpán řekl, je velice závažné a zajímavé, že by to mělo vzbudit váš zájem. Pane Štěpáne, díky moc za první hodinku a budu se těšit na čtvrt na 9, kdy se zase uslyšíme. Tak zatím naschledanou. Naschle zatím. Je po přestávce a já volám pana Vladimíra Štěpána, slyšíme se? Ano, dobrý den, dobrý večer už. Dobrý večer ještě jednou, pane Štěpáne. Teď jsem dostal takovou informaci, že jste vy odborníci, jste v podstatě naděje této republiky, takže díky za vás. No, já to taky slyším ze všech stran, dokonce na té demonstraci pana Vrábela za mnou chodili lidé a říkali, no tak teď už nám zbýváte jenom vy. No. Jo, takže, ale jo, on svoji cenu má, to jak jsme se bavili, že jo, ale je to spíš takový ten, který žene dopředu, vys ten případ České televize, perfektní zásah, pochod 17. super.
To by měla být jeho role, že jo? Takové to otvírání těch dvířek. No ale to řešení musí přinést odborníci, bohužel tedy, no. Samozřejmě je to úplně naprosto jasné, protože ty politici, já se s těma politikama hodně bavím, tak oni tomu nerozumí, no nemůžou rozumět všemu, že jo? Takže právě od toho jsou ti odborníci, aby to ten stát z toho dostali a aby nám naučili, jak se to v podstatě má dělat. Tak jdeme na otázky a SMS od lidí. Takže já tady vemu první. Dobrý večer do studia. Co říkáte na vyjádření paní Drábové, že prodej elektřiny na burze nám zajistil ceny, které neodpovídaly skutečným nákladům, píše Milan. To znamená, že ty ceny na burze, kdyby nebyla ta burza, takže ty ceny by byly větší. Skutečné náklady, že nám, no to je nesmysl přeci, to je úrazně. Takhle, jak to zní, tak paní Drábová řekla, že díky burze jsme na to doplatili vysokými cenami, protože jestli říká, že teda burza nám zajistila to, že neprodáváme elektřinu nebo nenakupujeme za výrobní náklady, no tak pryč s burzou, no. Jednoduché. Jak to myslela, teda opravdu nevím. No, ona myslela tak, že ta cena by byla ve skutečnosti ještě vyšší, že ta burza nám zajistila nižší ceny. Ale já se vás zeptám, na jednu věc, to jsem se chtěl ptát v té první části, omlouvám se, teď je to sice pro posluchače, ale já si to neodpustím. Já jsem se dočetl, že, jak říkáte vy odborníci, že cena za těch, já nevím, 70 halířů za 1 kW neodpovídá ani ceně uhlí, ze kterého se ta elektřina vyrábí. Tak jak to s tou cenou je, když jsem slyšel, že to je... Máte několik zdrojů, každý má jiné výrobní náklady, tak když máte jádro, tak ta cena, říkají ti naši elektrikáři, 0,25, 0,40, když je to uhlí, tak je to skutečně přes tu korunu, jo? Třeba i korunu 50, korunu 30. Ale zase pan Tykač tu cenu elektřiny vyráběnou z uhlí, tak jako stlačil hruboce pod korunu. Jo? Ano, takže ano, ano. Ono to bude taky různá kvalita uhlí, různá kvalita zdrojů a taky je to různě zkreslované. Takže já si myslím, že kdybychom vyšli z toho, že to je pod korunou, tak určitě nebudeme daleko od pravdy. A to bych řekl, odpovídá těm našim představám, že jestliže to je pod korunu a my říkáme, prodávejte nám to za 2,50, tak je to naprosto v pořádku, ještě tam je dost velký zisk pro ty dodavatele. Já jsem tomu rozuměl tak, opravte mě, pokud se mýlím, že ta cena těch 70 halířů, náklad, výrobní cena, byla zprůměrovaná z obou zdrojů, teda jak z uhlí, nebo z obou ze těch tří zdrojů, z uhlí, jo, plynu. To může být, ano, to může být, může ano. Být. Dobře, díky. Když si vemu, že teda by to byl nějaký vážený průměr, že té elektřiny se vyrábí hodně z toho, jo, z toho jádra, no tak mohlo by to tak být, no. Ano, to by mohlo být dost přesné. Takže to je na vysvětlení těm, kteří mi psali, že ty ceny neodpovídají uhelným cenám za uhlí, tak to je zprůměrované. Tak další. Přeji všem dobrý večer. Pana Vrábela neznám. Je zřejmě velmi nadaný pro práci s davem. Když jsem ale slyšela ten záznam na začátku, zamrazilo mne. Moje okamžitá diagnóza byla velikářství jako projev určité psychopatologie. To může být docela nebezpečné a pro věc samu zatraceně kontraproduktivní. Pane Štěpáne, držím vám palce. Nevíte, co Petro Fialenko projednával teď v Kyjevě? Slyšela jsem, že snad měl slibovat, že EU pomůže Ukrajině s elektřinou i plynem. Že si sama tedy utrhne odkůst. Děkuji za odpověď. Ptá se posluchačka Denisa. To je Denisa, není tam příjmení. Není tam příjmení. To je skvělá analýza, jako jo, skutečně tedy pana Vrábela, já jsem to nechtěl říct tak nahlas, ale mnozí to o něm přesně toto tvrdí, že on je do sebe zahleděný, sebestředný, jo. Takže má ty pozitivní stránky, že jde tím naším směrem, chce pomoct věci, no ale to je zase sráženo takovým tím jeho ego, takže z toho potom vznikne takový ten mix, který se občas projevuje velmi pozitivně pro nás a
a občas teda jako méně. No. Ale k té druhé věci, no tak co mohli projednávat na Ukrajině? To, co to je, aby jako proč by naše vláda měla jezdit do Ukrajiny, na Ukrajinu a co by tam údajně oficiálně projednávala pomoc České republiky při obnově Ukrajiny. Konkrétně Luhanské. Neprojednávala nějaké propojení politické a nevím jaké s Ukrajinou tady, jo? Protože když se člověk podíval na demonstraci Milion chvilek a slyšel ty ohlasy, tak jde o to, jestli tam nebyla většina Ukrajinců na, té, no, na tom náměstí. Říkají, že jo, říkali, že tam byla většina Ukrajinců. No, no, takže to není moc dobré vysvědčení tedy pro nás a pro Milion chvilek. Je jasné, že to je pro vládní jako potom demonstrace. No tak vidím, že tak, jak říkal pan premiér, tak teď by s těma organizátorama týhle demonstrace měl zatočit, jo? Ano. Když teda půjdou do vězení i s nima, tak to... Jinak opravdu oficiálně tam měli jednat o pomoc, poválečnou pomoc Ukrajině s obnovou infrastruktury, ale v Evropské komisi se rozhodli, že určitým státům přidělí určité oblasti a České republice, i když jsme předsedající země Evropské unie v současné době, pane Štěpáne, tak nám přidělili oblast Luhansko. A to Luhansko v referendu je připojené k Ruské federaci. Takže já teďka nevím, jestli ten největší proruský šváb není pan premiér, když se obnovovat za naše peníze, na který si půjčí území Ruské federace v Lugansku. No tak vidíte, a je to tady. No. Jeden je Zelenský a druhý je Fiala, tak ano. To je pěkné tedy. To jsme dopadli. To jsme dopadli, že jo. Jdeme dál. Jinak, co se týče paní Denisy, nebo slečny, já nevím, tak jenom řekla to, co já jsem říkat nechtěl. No, no tak říkají to téměř všichni z okolí. Oni i ty lidi, kteří byli na pódiu teď, tak taky říkali, že jako to mělo být asi dělané celé nějak jinak a vyjadřovali se různě, jako jo, i ty přednášející. No. Prostě nebyla to povedená demonstrace, polovina lidí odešla v průběhu a ty hlavy byly sklopený a vlajky a tak dále, kdežto z těch předchozích demonstrací říkala moje známá, že byla na Letný a když lidi šli na demonstraci, tak skutečně svěšené vlajky, skopené hlasy, hlavy a když potom šli zpátky, tak trubky jásali, zpívali. Jo? Mm-hmm. Takže to je smysl těch demonstrací, říct něco pozitivního, dát naději, dát nějaké praktické návody, že něco jsme tady, něco chceme dělat, jo? Tak jsme tady pohromadě na jedné lodi, která se sice nazývá Titanic, ale pořád ještě ty díry můžeme nějakým způsobem zalepit. Tady další dotaz. To bude zřejmě na vás. Ještě jednou dobrý večer, pánové. Když padne Škodovka, padne celá Mladá Boleslav. Škodovka platí Boleslavi teplo, dělá silnice a tak dále. Boleslav bez Škodovky bude pouhá vesnice. Manžel, dcera tam pracuje jako vedoucí týmu hodně let a toto říkal. Když jsme se spolu o tom bavili, píše Silvie z Ústí. No tak ono je to trošku složitější, protože to teplo tam dodává firma Škoda Energo, to je vlastně dcera Boleslavy a to je normální výrobní fabrika, která vyrábí jako to teplo a dodává pro Boleslav a pro v tom areálu řadu průmyslových podniků a která používá uhlí, plyn, biomasu. Tam to bylo dlouhodobě, to tam bylo velmi dobře řízené, tato firma, takže nejsem si tak jistý, že jako obráci, že jako ty lidé v Boleslavi jsou závislí na teplu ze Škody Mladá Boleslav, to asi ne. To Škoda Energo je normální teplárna, jako každá jiná dodává teplo a dodává ho nejenom pro Škodovku, ale stihne i kus Mladé Boleslavy, tam lidi a tak dále a s tou Škodovkou asi to pro ně naštěstí zas tak moc nesouvisí. Takhle ono spíš tady ta paní Silvie myslela, že když padne Škodovka, takže s ní padnou i ty na ní navázané firmy. No ale to asi jo, jako subdodavatelské, ale ne ty, který vyrábějí teplo, že? Jasně, to je něco jiného.
Ty subdodavatelské, ano, tisíce firem po celé Evropě, ale včera hlavně, samozřejmě, no, to jako určitě, to by byla katastrofa, o tom není pochyby, proto právě už dávno mělo být vyčísleno, jaké dopady by to mělo na ekonomiku, na lidi, na všechno, toto, už dávno to měly být plné noviny, ale oni pojíšou o ruských švábech a podobné nesmysly, no, tak... Tak to jenom vidíme, jaká to je tady úroveň a co k tomu můžete říct. Máme tady první telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, tady u telefonu Michal. Měl bych na pana Štěpána takový dotaz, on je hypotetický, ale co kdyby nastal? Co by se dalo dělat tím, kdybychom se najednou dozvěděli, že minoritní akcionáři ČEZu, v tom samozřejmě visí i filmy Vanguard, BlackRock a podobně, podepsali tajnou dohodu s některou naší předchozí vládou, dejme tomu, nebo někým jiným na této úrovni, že jsme povinni zajistit jim za naprosto všech okolností maximální zisky z ČEZu a pokud to nedodržíme, sankce budou takové, že by to znamenalo v podstatě bankrot téhle republiky. Co by v tom případě se dalo dělat? Já si myslím, že takovouto dohodu nelze podepsat a byla by neplatná, jo? To asi nejde, protože nemůže vedení. To vedení by riskovalo do životí doslova toho ČEZu, kdyby něco takového podepsalo. Jo? To je absolutně, bych řekl, nemožné. Že to dělají mnohem sofistikovanější. Oni dokážou vyhovět těm minoritním akcionářům tím způsobem, že třeba dodají na burzu levně tu elektřinu a tam se to někde zobchoduje všelijak, jo, a přes různé aukce kapacit a přes takové triky dokážou z těch 10-15% elektřiny, kterou lze vyvést fyzicky, že se vyveze takhle třeba 50%, jo, to, že to všelijak zobchodují, to bych věřil a to je to neštěstí té lipské burzy, že toto se tam může dít, proto jeden z těch bodů, co jsem tam měl, je odejít z té lipské burzy, aby tomuhle se zamezilo a vytvořit tu burzu pro státy V4. Jo. To je známé, tyhle praktiky jsou známé, ale to, co říká posluchač, to mně připadá jako možná je všechno, ale tohle jsem nikdy neslyšel, že by nastalo, že takhle by si minoritní akcionář, jenom protože je minoritní, to ne. To ty peníze se dají vyvést mnoha způsoby, ale asi ne tímto, si myslím já. Teď tady mám jednu odbornou otázku a to, že se posluchač ptáte, je to na mailu. Co říkáte na to, že v Rusku byl koncem září spuštěn v Bělojarské jaderné elektrárně poprvé uveden do provozu 100% výkon reaktoru a je v něm umístěn ten reaktor BN800, který bude využívat inovativní palivo MOX. To znamená, že oni dokázali to palivo využít 100% a já jsem se dočetl někde tady v tom ne, ale v tom mailu, ale někde jsem se dočetl, že v jaderných elektrárnách se to palivo využívá snad jenom na asi 8%. Tam to je odpad. No a to skutečně, pokud by něco takového skutečně se podařilo zrealizovat, tak to si myslím, že to by bylo jako absolutní převrat ve všem, protože na něco takového čekáme desítky let. Pořád se o tom píše, pořád, ale nakonec to dojde do zkušebního provozu a tím to končí. Takže mohli spustit, možná je zkušební provoz, něco takového, ale pokud by to mělo tyto praktické přínosy, tak si myslím, že přes veškerou cenzuru by se to objevilo v celém světě. Takže já zas jenom jsem to takhle zaslechl z dálky a blíže bohužel o tom nic více nevím, nakolik opravdu je to tak, že zkrátka by to bylo až něco tak převratného, to by bylo úžasné, no, to by byla záchrana. Ano. Tak doufejme. No. Doufejme, já jsem to teda taky zaslechl, teď jsem to četl to mailu, ale oficiálně jsem se nic nedozvěděl taky. Tak máme tady další telefonát. Slyšíme se, dobrý večer. Haló, slyšíme se. Haló. No, slyšíme se. Haló, slyším. No, jestli my vás slyšíme dobře, tak můžete mluvit.
Ale nesmíte nás, nesmíte nás poslouchat v rádiu, musíte v telefonu. Jo, já vás, dobře, já teda vypínám. Protože to rádio má 30 vteřin zpoždění. Dobře, tak. Slyšíme se tady. Ano, slyšíme se velmi dobře. Já bych chtěl jenom panu Štěpánovi říct, že na jeho léta je docela politický naivka. Musím si říct, že se mi nelíbí, že se pořád opíráte do pana Vrábela, protože myslím si, že jediný on je ten, kdo rozjel v téhle republice. Měli byste se spíš namyslet nad tím, jak se spojit a jít za tou společnou věcí. Myslím si, že i ty řeči, které tam říkáte o tom, že jak ta demonstrace byla špatná, myslím si, že já jsem byl na všech třech a myslím si, že ani na jedný neodpovídá to, co říkáte vy. Já jsem se tam sešel s výbornýma lidma, všichni byli spokojení. Není pravda to, co říkáte o té demonstraci vy. Myslím si, že navíc ještě mezi lidma rozděláváte takový ty rozhašteření a všechny ty věci, které by neměly být. Takže řekl jste si svůj názor a já vám odpovím, než odpoví pan Štěpán. Ten, kdo to všechno rozdělil, tak to byl pan Vrábel. To byl pan Vrábel, který vyjel veřejně ve svém videu s tím, že se rozkmotřil s panem Havlem. Lidé to vůbec nevěděli. Teďka mluvím já, takže vás vypínám. Takže to byl pan Vrábel. My jsme pana Vrábela uznali, já i pan Štěpán, že zvolal tyhle ty demonstrace, ale zároveň se dopouští zásadních chyb. Nic jiného jsme neřekli. Takže váš názor jsme zaslechli, pane Štěpáne, co k tomu chcete dodat vy? No tak já bych řekl, že to, co jsem říkal, není zdaleka můj názor jenom, ale když se podíváte, tak to zaznívalo i v tom tisku, bych řekl, i nezávislém, takové to zklamání právě z té třetí demonstrace, že tam nevystoupili odborníci, že tam vystoupili kandidáti na prezidenta, mluvilo se velmi obecně, jo, a že lidi odcházeli ve velkém době, že jsem tam seděl v kavárnice uprostřed náměstí, chodili okolo davy, už po hodině pryč, no tak já chápu, že někomu se to líbí, nic proti tomu nemám, jako, ale toho názoru teda nejsem, že kvalitou ty demonstrace byly stejné, ale každý máme nějaký názor, nic proti tomu nemám. Tak teď jsem měl telefonát, teďka vemu zase SMSku. Dobrý večer, vážení pánové, jste úžasní a hlavně pan Štěpán. To by měli dát na Českou televizi, aby se lidem konečně rozsvítilo. Je to smutné, ale český lid je nepoučitelný. Jedeme, jsme s vámi. Zdraví vás Pospíšilová z Jaroměřic. Mm-hmm. Tak. No, tak co k tomu můžeme dodat? No, tak to je nádhera, děkujeme moc krát. No, proto to děláme, když jsou takovéto ohlasy, no tak proto pokračujeme, protože já jsem taky už říkal, že když budu vidět, že ty ohlasy nejsou dobré a že o to není zájem, co děláme, tak já skončím, protože já z toho nic nemám. Hmm. Jenom mi to jaksi bere čas a nervy, takže jako je to taková idealistická, jak říkal ten pán, jedno měl pravdu, že idealismus tady v té celé v celém snažení je, o tom není pochyby. No. Nebo to, jestli to společně proměníme v to, aby byly ty praktické výsledky, které chceme. No. Tak já tady mám další telefonát. Dobrý večer. Slyšíme se. Halo, halo. Tak někdo nás poslouchá v rádiu, takže se neozývá, takže vemu další SMSku. Dobrý večer, pánové. Jak mohou občani pomoci? Já osobně udělám vše, co by pomohlo, ale nevím jak. Roznos letáku s plánem, o kterém mluvíte a tak dále. Nějaký kontakt? Nedokážu nic nedělat a čekat a jen chodit na demonstrace. To ještě teď, kdy člověk neví komu. Havel nebo Vrábel? Děkuji za odpověď. S pozdravem, Alena Opočenská. No tak paní Opočenská si musí udělat vlastní názor, no, to je marný, no, pokud teda neví, teda kde, kterým směrem, nebo jak bych řekl, pokud věří tomu, co dělá pan Vrábel, nic proti tomu, ať jde tou cestou, že jo. A my, jak jsem říkal, budeme organizovat tu komunikaci s lidmi přes ty tři směry,
které jsme si zvolili, jo, a prostě stojí za náma ty politické strany, všechny nezávislé, stojí za náma média, stojí za náma prakticky všichni odborníci a zakládáme ty regionální centra a budeme teda samozřejmě toto rozšiřovat a budeme nabírat další odborníky, protože těch center zatím máme v 11 městech ČR, ale chceme jít ve 150, na 150 místech, prostě udělat takovou velikánskou síť, abychom spolu mohli komunikovat a navzájem si předávat i ty impulzy, takže možná tam i pro tu paní se najde to uplatnění. No. Jinak já bych paní Opočenské, protože tady komunikovali jsme spolu už, a děkuji za ten návrh, který napsala v mailu. Paní Opočenská, díky, já se o tom budu vyjadřovat v pondělí. Tak najděte si stránky pana Jiřího Havla. Tam určitě najdete nějaký kontakt a tam se s ním domluvíte, jak byste mohla pomoci. Já si myslím, že by to bylo asi nejlepší přes ten spolek, který teď založili, pánové. No, ono to bude pomalu, že jo, protože my to děláme ve volném čase všichni a oni mimo práci, jo, takže to jde pomalu, ale půjde to, no, teď jsme teprve udělali první výkop. No. Přesně tak. Takže teď mu znova ten telefon, dobrý večer. Tak zase je to pražské telefonní číslo, je to pevná linka a někdo tady poslouchá nás v rádiu a čeká a čeká a nemluví. Takže prosím vás, když někdo voláte a voláte do rádia poprvé, neznáte to, nedivím se, vypněte si rádio, poslouchejte telefon a jakmile ten telefon se zvedne, můžete hovořit. Nečekejte, až to uslyšíte v rádiu, tam je zpoždění. Tady ta pražské číslo volá po druhý a čeká, protože to neví. No. Tak jdeme dál na další SMS-ku. Já si myslím, že pokud budete pokračovat v té až nechutné kampani antivrábel, ty lidi nesněte ani vy, ani on, samozřejmě ke škodě nás všech, přičemž mluvíte téměř stejnou řečí. Je potřeba to brát jako zdravou konkurenci, ti lidé si to srovnají v hlavě a vyberou sami. Tam je i generační rozdíl. On vás částečně považuje za vlastenecké dinosaury a vy ho srážíte tím, že vy jste ti největší největší nepostaratelní odborníci. Upřímně dojednat s Gazpromem dodávky plynu by uměl vyjednat i šéf větší firmy s průměrnou ruštinou. To je celé, pokud tam nebude tato protinárodní chunta. Zdravím, Petr z Dětkase. Tak já teda s panem Petrem v tomto případě naprosto nesouhlasím, ale pane Štěpáne, bylo to na vás. Tak já nevím, tedy já, když jsem projednával kontrakty, tak to bylo několik lidí, kteří tomu rozumělo pomalu ve střední Evropě a ten kontrakt se projednával třeba i 2 roky a bylo to o stovkách miliard korun, jo, ta hodnota. Takže když někdo průměrný, kdo umí cokoliv a trochu rusky to podepsal, no tak jako to by byl opravdu genius, no tak to o tom pochybuju. Ale my nechceme nasazovat na pana Vrábela, on nasazuje na nás. Jak to, že my na něj, jo? My akorát říkáme, že bohužel tím, jak se vyjadřoval na té demonstraci, tak nám dělá potom velké problémy, protože vláda potom chce zasáhnout proti všem organizátorům demonstrací jako pro ruských švábek. To se myslím, že zcela jasně. Že teda tím, jak mu chybí ta odbornost, nebo jestli někdo si myslí, že on tam tu odbornost má, no tak to je jeho problém, že já ji tam prostě nevidím, jo? Že by byl schopen v nějaké oblasti komunikovat, ať už je to energetika, zemědělství, voda nebo cokoliv, tak o tom silně pochybuju. On má to svoje nadání, tak jak bylo řečeno, ta jedna paní, jak říkala, že on je tedy takový řečník jako obratný, který dokáže získat davy, to ano. Ale odbornost nemá, no, takže my jdeme tou naší odbornou cestou a tohle je naposledy, když se k němu vyjadřuju dál, už se s ním jako zabývat nebudu, protože my jdeme naprosto rozdílnýma směrama a nemá to prostě žádný přínos, žádnou cenu. Tak jelikož tady jsme to začali, že jsme slyšeli na začátku to jeho vyjádření a těch jeho vyjádření byla řada,
o tom, jak já se chci obohacovat a jak se chci stát ministrem a jak máme jednu kancelář s Vitáskou a tam děláme nějaký kulišárny, jo, tak kdybych se ho zeptal, kde je, tak bych se asi nic nedozvěděl, protože ona neexistuje a tak je to se vším. Takže bohužel teda, když to tady proběhlo na začátku, no tak na to reaguju, že jo, celý ten rozhovor. Kdyby to neproběhlo, tak to neřeším, ale teď je to akutní téma, že bohužel teď připravujeme tu demonstraci 26. v té atmosféře, že nad náma visí hrozba, že někdo chce zakázat demonstrace všechny. A bohužel to není výsledek té první ani druhé demonstrace. To je výsledek toho, co bylo na té třetí. Jo, to jako si myslím, že zcela jednoznačně, no, takže to je můj postoj k tomu, no. Hej, pan Petr asi neslyšel ten začátek, kde na vás nasazoval a neslyšel asi všechny jeho videa, která nahrál, ale jak říkáte, nebudeme se o panu Vrábelovi už bavit a necháme další. Já vemu po třetí pražský telefon a jestli ten pán nebo paní nebude hovořit, tak už ho brát nebudu. Tak slyšíme se. Dobrý večer. Tak to už není normální, to je provokace. To nás někdo chce, to je provokace zřejmě, kdy nás někdo chce takhle, a to se taky tady stává, jo? Takže toto číslo pražský vybrat nebudu. Zavolá a má z toho srandu, je ticho. Tak ho brát nebudu. Takže to tady odmítneme a volá neopakovaně, jo? To znamená, to je jasný. Dobrý večer, rád bych se zeptal pana Štěpána, zdali má informace o tom, jestli italský dodavatel plynu Eni nakonec otevřel u Gazprom Bank účet v rublech a domluvil se na dodávkách plynu z Ruska, jak to plánoval v květnu tohoto roku. Mainstreamová média dále o tom neinformovala. Děkuji za odpověď a za skvělý pořad. Váš posluchač Josef z Brna. No tak já myslím, že všechny ty státy, které odebírají ruský plyn, tak mají takzvaný platbu v rublech, ono to ve skutečnosti je tak, že tam platí v eurech a Rusové si to převedou na rubly, takže ono zase o tak moc nejde a je to taková bublina, bych řekl. Takže nikoho to nezatěžuje, nikdo s tím nemá problém, ale myslím si, že tady ta nová vláda, která už provedla skutečně několik převratných změn velmi rychle v Itálii, jo, takových opravdu pozitivních, kde to Itálii, to je přesně to, co by mělo být u nás. Prostě jedno opatření za druhým na to reagují. Velmi teda bych řekl docela propracovaně, že jsem to nečekal, protože takové to populistické vyjádření té paní premiérky ve mně moc z důvěru jako nezbuzovalo. To bylo prostě takové to pokřikování a tak a najednou takové odborné zásahy. Takže já si myslím, že ty Italové, kteří skutečně vemme si, oni odmítají jádro, oni odmítají uhlí. Všechno mají založený na plynu. Alžír není schopen zvýšit kapacitu, co já vím. To je země, která neinvestuje moc do svých ložisek. To znamená, tím transmedem, tím plynovodem, oni o moc toho plynu víc nedostanou. Takže můžou dostat takovou tou trasou až někde Azerbajdžán, Turecko, Řecko a podobně. Jo, po těchto trasách nějaký plyn, ale to jim rozhodně nemůže stačit. Takže očekávám, že oni mají nějaké terminály LNG, ale to mají na lokální spotřebu, určené jako v regionech. To není pro celostátní síť, takže oni skutečně, podle mě, se přizpůsobí tak jako Rakousko, nebo tehdy to byl i německý obchodník, který řekl, nemáme problémy. Uniper, německý obchodník, byl první, který řekl, nemáme problémy s placení v rublech. Jo. Takže tahle bohubilena asi splaskne, já nechápu ten její smysl dost dobře. Problém je teď v tom, že rubl hodně posiluje a dolar začíná mít problémy, takže to může vyvolat obecně ve světě, bych řekl, takové různé otřesy. No. A to jako není dobré, ale jinak tedy si myslím, že ty Italové si s tímto, zrovna s tímto problémem velmi snadno poradí. Tak další SMSka. Dobrý večer, pánové. Mohl by pan Štěpán říci, kdo bude povinen hradit ekologickou likvidaci solárních panelů, včetně ostatního zařízení? Zda mají prodejci nebo výrobci povinnost vytvořit fond v takové výši, aby náklady nezůstaly na bedrech kupujících?
protože není jejich vinou, že musí z důvodu přežití plnit kapsy podnikavců. Děkuji za odpověď. Ptá se Jana Horáková. No, tak já zase nejsem až takový technický specialista na toto, ale vím z těch diskuzí, které probíhají okolo, že tohle je opravdu veliký problém, že se říká, že i ty náklady na tu likvidaci těch solárních elektráren jsou energeticky strašlivě náročné, nikdo si s tím neví pořádně rady. A je to vidět i na případu teda větrníku, kdy tady se objevují případy, kdy prostě ty vrtule zakopávají do země docela obyčejně. Hmm. No. Takže bohužel ty obnovitelné zdroje mají, bych řekl, spoustu much a teprve postupně se asi ukáže, co nás to celé bude stát, protože to dožívání těch panelů a tak dále a jejich likvidace, to bude asi dlouhodobé a finančně velmi nákladné. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, posluškováč z Liberty Pavel. Já bych se chtěl zeptat pana Štěpána, co nás čeká v následujících kvartálech, po případě příštím roku a tak dále, co se týče energie, pohonných hmot a tak. Děkuji za to. Prognóza, jo? Dobře. No, kdybych to bral u elektřiny, no tak z hlediska fyzických dodávek máme elektřiny dost, o tom není pochyby, to znamená, že bychom tuto zimu měli přežít bez větších problémů, pokud jde o dodávky elektřiny. Může se ale nám stát to, že tedy co se týče plynu, protože to Německo skutečně bude postupně zprovozňovat nějaké plovoucí terminály, ještě je nemá, tak kdyby byly velké zimy a ty zásobníky, když z nich čerpáte, tak ten těžební výkon, ten klesá rychleji než ta vyčerpanost toho zásobníku. Tím chci říct, že když třeba klesne ten objem zásob v zásobnicích o 50%, že se vytěží, tak těžební výkon klesne o 70%. Jo? Takže tam se nám může stát, že i přes všechno ujišťování, když vlastně jediný, co máme, teoreticky je ten plovoucí terminál 3 miliardy v Holandsku a k tomu máme, dejme tomu, 3,5 miliardy v zásobnících. To znamená, že když to nasčítám, dohromady řádově 7 miliard by mělo stačit na zimu, jenomže dostaneme se do toho, co jsem říkal, že čerpám listopad, prosinec, leden ze zásobníků, ale pak už tam nemám ty 3,5 miliardy, nebo hlavně ten denní výkon a můžou začít problémy. To tady by se museli řešit už potom i regulací, protože pak už to nebude jako teď, že je teplo a plný zásobníky, jo, a teče norský plyn a stačí to, protože je teplo, pak skutečně asi by mohlo od toho února, března docházet i k omezování právě spotřeby plynu, ale teoreticky by to nemělo být až tak dramatické, jak to vypadalo na začátku té zimy, protože ty zásobníky už jsou skoro plné na 100% a pokud se nějak dohodneme s Němcema, kterým ten plyn patří, tak za cenu tedy vysokých cen, tak jako bychom měli tuto zimu přežít. Pokud by skutečně došlo přerušení dodávek plynu a všichni se vrhli na elektřinu, tak tam mám tu obavu, že dřív než my, tak to dopadnou Němci, kteří teď zoufale se snaží obnovovat jaderné elektrárny, otvírat ty už napůl uzavřené a zrovna tak hnědouhelné doly, tak aby tedy nedošlo k tomu, že ty Němci skutečně se vrhnou na přímotopy a ještě potom u nás, tak to potom jako úplně nejkritičtější varianta je skutečně blackout té Evropy a to by bylo velmi špatné někdy na konci zimu, únor, březen, ale doufejme, že se tomu vyhneme. No, spíš mám obavy z toho cenového vývoje, že tedy tady budeme mít zastropované ceny, ale ty skutečné náklady na nákup plynu, tak jak to zorganizovala vláda, to, že bude o 180, 130 miliard, jak říká pan Stanjura, ale klidně i 300 miliard a víc na nákup právě té energie a to právě může vést tomu zvýšenému deficitu státního rozpočtu až na tu kritickou úroveň. No.
Pokud jde o ropu, no tak pokud tady někteří politici zachovají zdravý rozum, tak si myslím, že z Ruska ta ropa teče a pokud tam nebudou nějaké podivné výbuchy, tak jako byl Nord Stream 1, tak je to zase to samé, že bychom měli v pohodě přežít. Pokud by družba skončila, no tak tady bude přídělový systém, ale bude tady ropa, ale přídělovým systémem, že třeba někdo dostane měsíčně na 50 kilometrů jenom příděl nebo ještě na méně. No, to je zase ta kritická varianta, protože vidíme, co tady, jak říkám, v té střední Evropě politika poručí ekonomice, což je úplně obráceně, než by mělo být a to je pak nepředvídatelné. Je to opravdu, není to moc příjemné, co tedy nás může čekat z hlediska fyzických dodávek i tedy cen a doufejme tedy, že nějakým způsobem se ta situace uklidní, tak jako, že tedy to vypadá, že třeba i na té Ukrajině snad někdo už dostane rozum a začne se přemýšlet nad tím, že už by konečně ta válka tam měla skončit a pak by zima nebyla až takovým problémem. Tak, máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je Richard Sustí. Já bych se chtěl zeptat pana Štěpana, zdravím vás oba samozřejmě, a chtěl bych nějak tak vysvětlit, co to je, když tady slyšíme, že třeba kolem Evropy krouží 8 lodí plně naložených plynem a teďka v té odpařovací stanice, ty terminály, tam se teda odpaří ten plyn z té lodě, natlačí se teda do těch trubek, nebo kam se natlačí. Splynuje se jedna loď, přijde druhá, ta se taky splynuje a prostě někam se to natlačí a pak se z toho čerpá, nebo kam to jde, ta loď má obrovskou kapacitu a kam se to natlačí, když zrovna není spotřeba. To je jako dotaz. No, když není spotřeba, tak to je ten současný problém dneska, protože se počítalo s tím, že tady budou mnohem větší mrazy, takže když to beru na příkladě té naší první lodi z LNG, tak 150 milionů kubíků, 20 řádově 25 milionů se vytěží za den, teda z té lodi, to znamená, že se tedy odpaří a natlačí se právě do těch trubek a pak už to je jako normální plyn, teče to trubkama až do České republiky. Takže to není až takový problém. Problém je, že se za ten měsíc otočí jenom několik těch lodí, že prostě zase odplují, někde je naloží, natlakují a zase cesta zpátky přes moře je dlouhá. Takže vlastně jich je několik, to znamená, že když se to nasčítá, ta kapacita nějaká měsíční, tak prostě na tu zimu to nestačí na tu naši plnou potřebu a je to tedy vlastně něco, jako bych řekl, jako ta dodávka tím plynovodem pravidelná a musí se to doplňovat právě těma zásobníkama, jo, to kolísání, protože, jak správně říká ten posluchač, teda co s tím, jo, to je skutečně velký problém, protože když není ta spotřeba, tak je to velký problém, neví se co s tím a když naopak je velká spotřeba, tak to nestačí a musí to tyhle problémy vyčerpat, teda jak si vyrovnávat zásobník, ten je na to. Jenže my ho teďka máme na to, protože plynu je málo, že to je i zdroj jako dodávky a to je to špatné, si rozumíme. Když jsme měli, řeknu třeba 50% ruského, 50% tohohle plynu ze západu a k tomu zásobníky, které vyrovnávají ty výpadky anebo se do nich natlačují přebytky, perfekt, takhle to tady fungovalo 30 let. Teď to máme tak, že máme jeden jediný zdroj z toho Holandska, jako teoreticky, a ten zásobník jakoby má nahradit ten ruský, což nemůže fungovat, že to je skutečně takový něco na vyrovnávání ty spotřeby, jo. Takže to mi taky znervózňuje, to jako je správná otázka, že potom co s tím, jak to celé zmanipulovat, aby to celý ten plynárenský systém fungoval. Tady už se skutečně můžeme dostat do velkých problémů, že zásobník nemůže sloužit
jako bych řekl, ten plynovod na pravidelnou dodávku a ještě vyrovnávat ty kolísání té spotřeby. Jo? To je skutečně problém. Takže ano, je to velký problém, to, co říkáte. No. Je to, musíme nějakým způsobem to zvládat a teď to zvládají tak, že čekají, ale oni taky čekají na vyšší ceny, že? To je celkem známé. A pak teda se jaksi začne dodávat. Máme tady další SMS-ku. Zdravím oba vážené pány a moc děkuji za naději, kterou cítím z pana Štěpána. Zrovna jsem měla období bez naděje, kdy jsem neviděla žádné východisko z tohoto marazmu a moc jsem potřebovala nějakou spruhu. Těším se moc na Letnou. Pojedeme celá rodina a budu burcovat i známem, píše Olga Králová z Dobronína. No, paní Králová je zlatá, protože to je přesně to, proč to děláme. My se snažíme celou dobu něco vymyslet, abychom ten špatný a stále se zhoršující stav nějakým způsobem odbornými prostředky zvládli. Že? My sázíme pouze na tu odbornost, na nic jiného. A tam skutečně, už to vlastně děláme přes rok, a když se podíváte na těch našich 6 návrhů, ta vláda z nich přijala snad 4, ale o rok díl a špatně to zúřadovala. Takže vlastně teď nezbývá, než to nějakým způsobem napravit, aby se to celé zlevnilo. Jo, hlavně, aby se to zlevnilo a aby bylo dostatek všech druhů energie. Že? Což se jako tím, jak ta zima už je na krku, tak s tím bude stále větší problém, pokud ta nejistota bude trvat. Ale jsem rád, že já taky doufám, že skutečně ta naděje tady je, kdybychom tam na té Letné něco dokázali a vyburcovali tam tu politickou scénu, aby skutečně něco jako v té Itálii se sáhlo k těm razantním změnám, které jsou potřeba, tak potom ano, zastropované ceny zrušit, jiný systém zavést rychle, během pár týdnů prosadit, ano, má to řešení. Jo? No a tak má to řešení, aby jsme ho levně neposílali do Německa, stejně jako to dřevo, ale nechali si ho, zákaz vývozu energie. Jo? Prostě ty opatření možný jsou. Koupit ty zásobníky rychle, rychle koupit třeba, jo? I dohodnout se jakkoliv, abychom mohli si právě vyrovnávat tu spotřebu a natláčet ten levný plyn. Jo? Je tady řada nástrojů, dají se aplikovat postupně, ne všechny najednou. To zlepšování by samozřejmě bylo postupné, pomalé, ale v některých fázích, jako by to mohlo být, kdyby to běželo ty opatření paralelně, tak by to mohlo přinést ten efekt relativně rychle. No. Tak já tady mám poslední SMS-ku, kterou bych chtěl přečíst. Ještě bych se chtěl zeptat, ne, to není ona, já jsem tady měl SMS-ku v tom, že to stavěl ty naše ten plynovod, stavěla naše firma Plynostav Pardubice a ta spolupráce tam byla i s naší Teslou Pardubice, která dělala radiostanice a dokonce, že tam píše pan Jirka z Pardubic, byl velký zájem o naše odborníky, i dělníky a firmy, no a všechno to skončilo a že jenom teďka zbyl a kalich hořkosti. Tak to je tak na závěr jenom, co na to říkáte, pane Štěpáne? No, říkám na to, že já jsem měl na starosti ten plynostav, když to stavili. Jo, já jsem se přímo toho procesu zúčastňoval, plynostav u nás, hydrostav slovenský, byli posláni, protože měli zkušenost s pokládkou plynovodu tady, měli jsme západní materiál kvalitní, měli jsme dodavatele vyzkoušené, měli jsme skvělé lidi, jako ten plynostav byla špička. Představte si, že lidé z plynostavu dokázali i přesunout ten kostel v Mostě. Jo, to dělali oni. Odborníci tam byli. Jo, to byla špička Evropy. Skutečně nejenom plynostav, ale i plynoprojekt a řada těch firem, jako jo, kteří dělali ty projekty. Takže to bylo velkolepé dílo, že ty plynovody, které se postavily v Rusku a dělali naše lidi, byly nejlepší úseky, které oni tam měli. A tady na to i ti naši odborníci i na těch ministerstvech byli skutečně odborníci velcí. Jo? Takže ať už to byl Zavázal nebo Blažek a jiní, to byla skutečně kapacity i mezinárodně uznávané. Takže to jsme byli velmoc plynárenská hodnota
toho našeho plynárenského systému na našem území je 450 miliard korun. A my to zavřeme a nahradíme to něčím, co budeme platit v zahraničí a bude nás to stát i investičně spousty peněz, když už pominu cenu toho vícenásobně drahého plynu. Takže já jsem rád, že na závěr kolega z branže taky přišel s tímto a mohli jsme tedy vysvětlit, že i to naše plynárenství skutečně je založeno na velmi, velmi dobrých základech a může taky fungovat. Takže, pane Štěpáne, díky moc za váš čas, za naše dnešní povídání. Měl jste ohromný zájem posluchačů a já věřím, že i v těch reprízách to bude ještě víc. Takže já vám chci jenom poděkovat, přeju vám, aby se to všechno, co máte v plánu, podařilo, aby se vám podařilo nějakým způsobem opravdu dostat na tu Letnou 500 000 lidí, aby ta vláda se opravdu zalekla, protože jinak nás zničí. Buď my, lidé, národ této země, vymeteme vládu, anebo ta vláda vymění lidi. No já bych řekl, že teda jste skvělej, jak jste udělal teďka tenhle závěr. Já to cítím úplně stejně a myslím, že posluchači, když třeba můžou mít výhrady k tomu, co jsem říkal ohledně osoby pana Vrábela, já nějak proti němu osobně vůbec nic nemám. Jenom prostě z našeho odborného hlediska se musíme s ním naučit vyjít, kooperovat nějakým způsobem, ale to hlavní, to naprosto podstatné, musíme na tu Letnou dostat ty lidi a my musíme připravit ten program tak, aby bylo jasné, v čem jsou ty problémy a jak se dají řešit. Nic jiného nám nezbývá. Ano, tak ano. Se na to vrhneme a doufejme, že se to povede. Takže já vám ještě jednou děkuji a veškeré ty informace, které budete potřebovat zveřejnit, tak mi posílejte na mail. Samozřejmě Svobodné rádio je rádo zveřejní. Děkuji moc krát. Já tady u vás cítím podporu a chodím sem rád. Já vás tady rád slyším a naši posluchači taky. Takže ještě jednou díky a dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, to bylo dneska povídání se skvělým panem Vladimírem Štěpánem. A neříkám to jenom proto, že to je jmenovec, ale protože je opravdu výborný. A já než se s vámi rozloučím a předám dalšímu studiu vysílání, tak jenom upozorňuji, že zítra od 19 hodin tady bude další skvělý odborník, tentokrát z jiné branže, a to paní doktorka Soňa Peková. Takže zítra od 19 hodin si to nenechte ujít. Ode mne to je všechno a přeji dobrou noc.